Takže čus lidi, chtěl bych vás přivítat na mém novém channelu 22 Apophis. Samozřejmě budu nahrávat české videa, jenom česky někdy, nevím, teď bude někdy lepší. Takže budu nahrávat Minecraft, nejvíc Minecraft tutoriály LP a toto budu nahrávat. Takže nic jiného nebudu nahrávat, možná nahraju i někdy World of Tanks, Euro Truck Simulator, GTA San Andreas, World of Warcraft, to taky někdy možná, jestli budete chtít, možná, nevím, Mafii 2. Takže můj kanál bude hlavně herní, někdy na něj dám i lepší věci než tady to. Takže budu doufat, že se vám můj kanál bude líbit. Pocházím z čemu, to vám nebudu říkat, takže děkuji a doufám, že se vám, vy v případě zanechte odběr nebo like. Takže jinak, čau.